Nikdy dříve nebylo tak jednoduché fotky pořizovat, prohlížet a sdílet s ostatními. Dnes se zaměříme na pořizování fotek digitálním fotoaparátem a mobilním telefonem. Klasický kinofilm u nich nahradila paměťová karta, kterou pak můžeme z přístrojů vyndat a vložit přímo do čtečky karet ve vašem počítači. Druhým způsobem, jak dostat fotky z foťáku či mobilu do počítače, je přes USB kabel, který je často součástí balení. Pokud by vám náhodou ve výbavě chyběl, snadno ho zakoupíte v každém Elektru. Obsluha prodejny vám s výběrem ráda pomůže. U mobilních telefonů máte navíc mnoho dalších možností, jak s fotkami naložit. Můžete je poslat k sobě do počítače přes Bluetooth a v případě internetového připojení také přes e-mail, nebo můžete své fotky sdílet přímo na internetu. V každém běžném operačním systému počítače je obsažen program na prohlížení fotek, není proto nutné žádný jiný dokupovat. Pokud byste přeci jen chtěli své fotky retušovat či jinak upravovat, doporučujeme programy stahovat z ověřených zdrojů, například ze serveru slunečnice.cz. Popřípadě zakoupit oficiální produkt, který však nemusí být z nejlevnějších. V případě, že by vám vaše vnoučata chtěla darovat pirátskou kopii čehokoliv, z díky ji odmítněte. Krádež je krádež, v případě jakéhokoliv nezaplaceného zboží. Své fotky můžete ostatním poslat buď jako přílohu e-mailu, nebo v případě většího počtu fotografií, například přes web uschovna.cz. Posílání fotek přes internet je snadné, rychlé a levné, ale stejně jako vše to má své klady a zápory. Tím největším záporem je to, že co jednou pošlete na internet, byť v soukromé poště, už může na internetu navždy zůstat. Pro příjemce vašich fotek je jednoduché vaše fotky přeposlat dál, byť v dobré vůli. Úplně ztrácíte přehled nad tím, kde vaše fotky skončí. I proto se vyvarujte sdílení svých fotek na jakékoliv veřejné síti bez jejich předchozího zaheslování. Podle platného občanského zákoníku nemůžete volně šířit ničí podobizny ve formě foto, audio či videozáznamu bez předchozího souhlasu zobrazené osoby. Pokud se tedy chystáte poslat skupinovou fotku, měli byste mít předtím souhlas všech vyfocených, případně jejich zákonných zástupců, že tak můžete učinit.